Tak, byl jsem na tréninku, my coach funguje. Tady mi to najde za chvilku. Signál. Mám synchronizovat. To bude chvilku trvat, tak pak to když tak přeskočím. Synchronizování je kompletní. Chci se podívat na své výsledky. Přeskočíme to na stránku. Jsem přihlášený. Tak, tady se mi vždycky zobrazovaly ty data, co chci. Teďka tam nejsou, tak prosím, poraďte. Díky.